bych vám řekl prostě, že toto video nebude žádná hra ani tak. Bude to prostě vlog a v tom vlogu vám chci říct že bych vám chtěl říct, že budou videa prostě vlogy s kámošema, hry třeba například Happy Wheels, Minecraft, GTA San Andreas a tak. A prostě, jak víte, tento díl bude vlog. A prosím, nedávejte mi i dislikey. Je to moje první video. A určitě se zlepší. Věřte tomu nebo ne, určitě se zlepší. A v tomto videu vám chci říct, no to už jsem to řekl. Takže tohle asi bude konec toho vlogu a čus!